šéfa nemá. Ministr zahraničí, samozřejmě, že to ví, ale existuje funkce, co si jako evropský ministr zahraničí. Vím, že neexistuje ministr obrany, ale je tam stejná funkce, jako co si jako ministr zahraničí je jako ministr obrany. Takže vlastně my, Evropani, máme svého něco jako ministra obrany a něco jako ministra zahraničí. Kdo z vás má jeho jméno? Skoro nikdo, já taky ne. A to je ten problém. Takže chtěl jsem pozdravit všechny bratry Slováky, kteří tady jsou s námi. Onu jednotu, kterou chystáme zde pro tuto zemi, pro lidi, kteří se cítí na stejné lodi jako my, nabídneme i Slovensku. Totéž zdravím Polsko, polské fanoušky, ahoj Poláci. A poslední věc, kterou bych vám chtěl říct, je, že teď mě dobře slyšte, vy všichni, kdo jste před 20 lety bývali kališníci. Volám vás zpátky, tátové, vy, kteří jste s námi před 20 lety válčili, sledujte naše kroky a buďte připraveni. Kališníci, která vytvoří sílu,